pán trenér, čakajú nás ešte dve kolá. Čo s fanúšikom? Čo odkážeš fanúšikom, ktorí sa chystajú aj do Senice týždni? Odkaz? Ďakujem za podporu Famózy, ktorého dneska. Samozrejme, škoda, že sme to nedotáhli do vítězství. Protože ten zápas byl dobře rozjetý, ale kvůli Mirovi škoda, když dal krásnou branku, ale jako je fotbal, že nám byla těžký soupeř. Bohužel jsme nedorazili druhým golem. Těšíme se na vás v Senici a věřím, že v Senici předvedeme výkon, který nám přinese body.